Oslavte s námi 200. výročí narození Bedřicha Smetany. Festival Smetanova Litomyšl od 8. června do 7. července. Program a vstupenky na smetanovalitomysl.cz. Posloucháte podcast týdeníku Respekt. Dnes o něčem, co občas používá asi většina z nás, ale jen málo kdo rozumí tomu, jak to vlastně celé funguje. Řeč bude o jedné z nejpopulárnějších webových stránek a největší encyklopedii světa. Wikipedii. Podnětný poslech vám přeje Štěpán Sedláček. V našem studiu pod centrem Člověka v tísni a kavárnou Langhans vítám Michala Reitera, předsedu sdružení Wikimedia Česká republika, které podporuje a propaguje Wikipedii. Dobrý den, vítejte. Dobrý den. Máte vy nějaké oblíbené heslo nebo článek na Wikipedii? Takhle napřímo vám neřeknu. Nenaskočí vám hned nějak? Nenaskočí mi heslo, které by bylo oblíbené. Už musím se přiznat, že už jsem spíš vysloužilý wikipedista, takže už jen z dálky kuzoruji, co se tam odehrává. Tu a tam se vrátím ze svého wikipedistického důchodu, něco přispěji v rámci akcí, které pořádáme, ale tím, že už má člověk rodinu, už není toho času tolik, který by mohl věnovat těmto bohulivým aktivitám. No já se přiznám, že mám rád tu funkci na Wikipedii pod hlavním panelem náhodný článek. To vám vyhodí libovolné heslo. Ano. A pak člověk najednou zjistí o dvě hodiny později, že sedí na Wikipedii a měl dělat něco jiného. Ano, sleduje nějakého bílého králíka článek za článkem. Na té české Wikipedii to je tedy vždycky jedno více než 500 000 hesel, co tam aktuálně je. Občas to člověku rozšíří obzory, občas se tedy ztratí v tom labirintu. Někdy narazí i na nějaký, řekněme, nekvalitní článek nebo strohé encyklopedické heslo, kde asi... A dost často právě ty strohá hesla a to nekvalitní nám generují nové editory, protože ti lidé se svým způsobem zdravě naštvou, pokusí se s tím něco dělat, někdo na to přijde sám, někdo se musí zeptat, někdo začne jenom třeba pomlouvat, ale každopádně i tato hesla mají svůj smysl, byť třeba nejsou tak kvalitní na první pohled, jak bychom si řekl očekávali. Protože je důležité, že kdokoliv vlastně může kliknout na tu kolonku edituj nebo editace a změnit ten obsah. Ano, kdokoliv může kliknout, ne ovšem kdokoliv to může vložit, protože my tam máme patroláře, takže pokud to, co se vloží, vypadá svým způsobem závadně nebo podezřele, ať už třeba z důvodu porušení copyrightu, z důvodu naprostého nesmyslu nebo z důvodu jenom vlastně, že to je nějaký vandalismus, tak zápětí je smazáno. Takže ano, chvilku to tam žije, ale může to být odstraněno. No, vzpomínám na hodiny informatiky na základní škole, kde byla zábava některých studentů, žáků měnit hesla na Wikipedii, dodávat různé vulgarizmy a dlouho to tam asi nevydrželo, jak říkáte. No, naše zábava pak pro změnu byla z pohledu, pokud jsme se propracovali někteří z nás na funkci adminu Wikipedie, pak mazat tyhle ty články a věděli jsme, kdy na které škole probíhá zrovna hodina IT, dalo se typovat. Letos v květnu tedy Wikipedie oslaví, jestli správně počítám, 22 let. Česká, ano, česká. Ta anglická slavila loni. Wikimedia oslavila tento týden 16. narozeniny. Česká Wikimedia. Myslím, že to byl ten květen, kdy tedy esperantista Miroslav Malovec založil tedy českou verzi Wikipedie. V jaké je za vás kondici česká internetová encyklopedie? No, z hlediska počtu článků je na tom poměrně dobře, bych řekl. Ale má pořád ty stejné mouchy, co na začátku. To znamená, je to takový hobby koníček a vy nikoho nedonutíte, aby psal věci o věcech, které ho nebaví. To znamená, že máme úžasně zpracované umělecké projekty, známé věci, ale že bychom našli nějaké strojaře, aby nám psali o svých oborech, prostě tam ty lidé nejsou, anebo neumí napsat kvalitní článek a ozdrojovat. Dnes ráno jsem se bavil s jedním wikipedistou a ten mi řekl, no my ty lidi sice jako známe, oni ovládají svůj obor, ale oni nám řeknou, no ale já jsem se to všechno naučil na těch hodinách, já nemám k tomu literaturu. A protože ale Wikipedie vyžaduje zdroje, tak co my s tím článkem uděláme? Pokud my jako neznalí toho tématu nedodáme sami zdroje, tak ten článek bohužel musí být po nějaké době zmazán, protože předpoklad je, že všechno se zdrojuje. A to, že to má pán v hlavě, bohužel neposlouží. Další jako problémy, které tam vidíme, je, že když jsme tu Wikipedii psali, tak i některé mé články jsem zakládal s tím, že někdy budou doplněny.
Jeden z mých památných článků se jmenuje Pařez. Shodou okolností je to tedy pahýl. Pahýl jsou články, které nejsou dokonalé, jsou příliš krátké, měly být rozpracovány. A to jste psal o wikipedistickém pahýlu nebo pařezu pahýlu obecně? Ne, už jsem napsal o klasického pařezu, dokonce jsem tam dal, nalinkoval velmi, nebo někdo tam, už nepamatuji, jestli přímo já, nalinkoval velmi vtipně článek o tom, že v Brně hořel pařez. Velmi známý článek, kdy si Pražáci utahují z Brna svým způsobem. A ten článek je pořád velice krátký a mohl by být dál rozpracován. A takže to, že to pahýl, vlastně vypovídá o tom, že se nám některé věci po mnoha letech neupdateují. To bohužel znamená červem nějaký pařez, jako ten, co si lidé samozřejmě najdí někde jinde, ale pokud máme článek o nějakých obcích a tam se kdysi vkládali, kdo tam byl za starosty, co se tam měnilo počty obyvatel, ale není to po letech změněno, tak svým způsobem, nakolik je to relevantní, pak můžeme z toho brát jenom tu geografickou informaci a některé ty údaje, které jsou k danému datu, bohužel už neodpovídají. To je ta smůla, že nám odcházejí wikipedisté, nanazujeme novými. Takže tak k té kondici, kromě toho obsahové, musíme bohužel říct, že je mnoho práce na obnovení genofondu wikipedistů. Je to jak se esperantisty. Prostě to není národ, to je hobby a vy si ty lidi musíte vychovat. Právě si říkám, že asi za tu dobu od toho začátku Wikipedie v roce 2002 se toho muselo hodně změnit. Vy sám to pozorujete zhruba 18 let, jestli se nepletu, jste na Wikipedii, tak je to velký posun od těch v úvozovkách dřevních dob. Mně přijde, že to trošku asi došlo k nějaké profesionalizaci. Došlo určitě profesionalizaci a myslím si, že pro nováčka nebo i pro mě je mnohem náročnější ten článek napsat. Že dřív jsem byl schopen napsat krátký článeček během pár minut, dnes pokud by to mělo obsahovat všechny náležitosti, tak už to je určitě přes hodinu, abych si byl jistý, že mi to nesmažou nebo brzy neoznačí nějakou šablonou, že je určeno k blízké likvidaci, pokud nebude doplněno. Takže dnes už se prakticky nedá skoro začít článek bez toho, aby se člověk začínal na pískovišti a nedělal to na jeho několika kroků, kdy doplní potřičné údaje a pak teprve to přesouval. Dřív se dalo napsat jako prakticky rovnou do toho hlavního jmenného prostoru a uložit to a už dalo se tímto způsobem. No každopádně, ale ta česká Wikipedie, která má přes tedy 500 000 hesel nebo článků, tak už asi... Tuším 540 000. Poslední dobou to tak vycházelo lineárně, že máme přírůstek každé 4 roky 100 000, takže snad pokud se podaří příští rok, jsme na těch 600 000 článcích, i když pozoruju mírnou stagnaci. I když teda paradoxní je, že na české Wikipedii je víceméně ten přírůstek pořád lineární, to vypadá, a máme pořád zhruba stejně jako za mých let těch 100 editorů aktivních měsíčně, jakože to nestagnuje. Na rozdíl třeba od té anglické Wikipedie, kde primárně teda lidé z USA editují, a tam jako dramatický pokles počtu editorů, který byl nejvyšší, byl tuším 7 let zpátky a pak už to prostě dramatickým způsobem začalo ubývat. My to taky pozorujeme, že v podstatě se i posouvá generačně ten věk začínajících wikipedistů nebo těch stabilních wikipedistů se prosunul od prostě ta generace webu 2.0. Takže to dejme tomu je tehdejší dvacátníci se posunuli do těch čtyřicátníků a těch mladších přibývá mnohem méně a my naopak přibíráme vlastně teď jakoby důchodce, kteří jsou už digitálně zdatní nebo si je musíme vychovat. No když se právě posuneme k té komunitě nebo společenství wikipedistů, tak už jste zmínil, že plus minus je to zhruba 100 aktivních lidí, kteří tedy tomu dávají poměrně dost času a mají rozdělené různé funkce. A to je vlastně dlouhodobě asi, že? Těch lidí se za ten měsíc objeví kolem 7 000, jenom ta stovka je těch, co se pravidelně vracejí a dlouhodobě na tom projektu pracují. No a dá se říct, kolik tomu takový průměrný editor nebo člověk, který patří k té stovce, dá hodin? To vám takhle neřeknu. Já si pamatuju, když jsem začínal já a měl jsem svůj vrchol, tak to byly vyšší 10 hodin týdně. Doteďka vlastně jsem se ještě kontroloval dneska statistiku svojí a pořád jsem v 50 wikipedistech, co vygenerovali největší obsah, ještě mě i mladší nepředběhli, v tomto ohledu nevytlačili. No, takže dá se tam strávit spoustu času, pokud generujete
jsou i pravidelní wikipedisté, kteří budou dělat jednoduché úpravy. My jsme měli teď nedávno projekt, kdy bylo doplňování referencí, protože já jsem říkal, článek bez referencí tam nemůže být, protože nevíme, odkud se ty údaje vzaly, takže žádáme knihovníky nebo i ostatní lidi, že tohle je poměrně jednoduchá editace, která se dá zvládnout z nástrojů, které tam jsou, doplňte nám referenci. To se neříkám umělá inteligence, je tam, která nám pomáhá ať už s ISBN, nebo prostřednictvím toho, že se vloží URL článku v novinách, tak ono vygeneruje citaci, která odpovídá zhruba tak normně citační. A dneska už je to na úrovni, že člověk nemusí úplně ovládat specifický kód, ale vlastně... Ano, to byl ten největší asi pokrok od toho, kdy jsem začínal. A když jsme začínali moje generace, tak nám přidali jako dárek, nevím, už je to takový, taky bude to... Drahnou dobu 8 let to může být, kdy nám přidali prostě editor, který je vizuální, vypadá tak editace ve Wordu, je to mnohem snažší všechno. Není to pořád úplně ono, ale je to mnohem snažší. Někteří wikipedisté působí na vícero jazykových verzích, tak nevím, jestli to je i váš případ, příklad. Máte to srovnání s různými komunitami napřímo takhle? Nejsem aktivně editoval, protože nejsem tak jazykově znalý, abych mohl editovat kvalitní obsah na úrovni rodilého mluvčího, na což jsou ty Wikipedie samozřejmě háklivé, aby člověk psal korektním jazykem. Takže používal jsem to spíš pasivně, to znamená ať už z angličtiny, kterou jako plně ovládám, z japonštiny, jestli člověk pomáhá s překladačem, tak se používá člověk obsah, má srovnání, jak svým způsobem se to odlišuje. Což teda bohužel znamená, pokud si ten obsah půjčuje, nebo vůzák překládáme a upravujeme ho pro naše potřeby české Wikipedie, tak narážíme na spoustu odlišností, ať už šablon, způsobu zápisu a i struktury toho textu, byť proti těm západním jazykům to není tak odlišné. No a je to hodně jiný svět třeba v případě té japonské Wikipedie. Já vím, že Wikipedia stojí na určitých principech, hodnotách od počátku daných i ve spojitosti se zakladatelem Jimmy Walesem. Nějak se to dál rozvíjí, ale posouvá se ta kultura třeba, řekněme, že v Japonsku najednou ta Wikipedie je hodně jiná než německá, česká. Takhle do hloubky vám to neřeknu. Tam akorát vím, že tam bylo takové specifikum, že spousta těch velkých národů si založilo svoji Wikimedii. A japonské je specifické v tom, že oni se nechtějí ta komunita tolik potkávat, takže oni nikdy si nezaložili vlastní Wikimedii, která by si... Čili spolek, který by to nějak spravoval. Který by to spravoval v tom smyslu, že by hledali nové wikipedisty a scháněli na údržbu peníze. Oni si vlastně jsou, oni nějaké do značné míry bohatý národ, jsou schopni si ty peníze vygenerovat a nepotřebují, jako třeba u nás je projekt, dojet někam a vyfotit ten objekt a nahrát to a zdokumentovat článek. Japonec je asi pravděpodobně bohatší, nebo se nechce družit, takže si o peníze nezažádá, nebo oni ty samozřejmě, ty projekty jsou minigranty, takže se dá žádat o nadaci, tam to nemám tak vysledované, ale nevytvořili si takhle podpůrnou strukturu jako tady. A funguje jim to. A funguje jim to. Máte vy doma nějakou tištěnou encyklopedii nebo všeobecný slovník? Mám doma několik starších encyklopedií, něco jsem zdědil pod Chánovi, občas se do nich podívám. Potřebuje něco dohledat, když nejde elektřina například. A tak. Byť i offline už jde mít vlastně dneska Wikipedii. Jde to mít offline. To mě zajímá, jak jste se k tomu vy tedy dostal před těmi lety. Jako asi jste nejdříve byl uživatelem Wikipedie, ne? To vzniklo tak, že během zkouškového období, nebo vlastně to už bylo při psaní diplomové práce, já jsem si potřeboval zadefinovat nějaké termíny a kde to nejlépe zkoušet, než si ty termíny zkusit zadefinovat na Wikipedii, a tím to jako vzniklo, že jsem si definoval položky, které byly vhodné pro moji diplomovou práci. Nebo ročníkové práce. Z toho je taková komická historka, že potom, když jsem obhájil svoji práci, tak mi bylo řečeno školitelem, ale tady se necitoval, že si ten obrázek půjčil z Wikipedie. A říkám, ten obrázek je můj, já jsem ho tam naopak vložil své diplomové práce. To vzniklo přesně obráceně. Pod volnou licenci jste ho vložil. Pod volnou licencí. Vy jste studoval biofyziku. Biofyziku. No, na Wikipedii je úžasná věc, že on je to vlastně i takový jako živý archiv, kde se dá dohledávat do úplně prvních verzí skoro těch stránek. Můžeme dělat takovou archeologii, v podstatě asi spoustu lidí to nedělá, ale například asi takhle můžu podívat, kdy jsem vlastně vyslal svůj článek a jak jim se tam vlastně vypadalo. A vzpomenete si, co jste editoval jako prvně? První článek, který jsem editoval pod svojí přezdívkou, byl článek Život. Ano, to jsem dohledal, napsal jste, opakem živého je pak neživý neboli abiotický.
To je vaše první editace. 7.2.2006. Tak to bude. Vy jste tady na Wikipedii pod přezdívkou Limo Joe nebo Limo Joe? Jako? Limo Joe. Limo Joe, což odkazuje na limonádového Joe. No to je vlastně taky jako součást nějaké specifické kultury, která je trošku zákulisí těch stránek, že všichni mají nějakou přezdívku, pod kterou vystupují, nějakou svoji profilovou stránku, kde si můžou podle určitých pravidel to tam nějak šperkovat, dávat si tam vlastní odkazy a tak, ne? Ono se to předpokládám vyvíjí, protože i můj předchůdce, který s vámi kdysi mluvil, tak ten už měl přezdívku, která víceméně odpovídá jeho jméno a dá si zjistit, jak se jmenuje, celkem jednoduše už jak, ano, Vojtěch Dostal. Já jsem, tím, že jsem začínal trochu dříve, tak v té době to ještě nebylo zvykem. My jsme vlastně přicházeli ještě z klasických chatů, kde se lidé označovali přezdívkami, nepřišlo nám to divné, dneska už by to asi divné bylo, ale patřilo to k té kultuře prostě mít svoji vlastní přezdívku, být unikátní, tím spíš, že vlastně další problém byl, že všichni ty lidé napříč planetou, kteří editují Wikipedii, tak musí mít unikátní jméno, protože to je provázáno. Takže ono vlastně čím dál asi složitější vytvářet svoje vlastní jména. Samozřejmě jedna věc je mít nějakou tu první motivaci třeba v souvislosti s absolventskou prací, diplomkou, ale pak se musí něco stát, aby tam člověk nějak zůstal a dál tedy se podílel na chodu Wikipedie. Tak co byla vaše motivace? No na začátku to bylo opravdu tvoření těch článků pro tu diplomku, nebo nějakým způsobem si to vyzkoušel, pak člověk zjistil, že o spoustech věcí buď nic neví a chce o tom vědět, nebo si, že má ty schopnosti to ovlivňovat, to dění a vytvářet tu encyklopedii. Takže moje historicky staré editace byly víceméně jednoduché doplňování kategorií, přidávání dat narození, krátké věty, přidávání citací. Ono se to i doporučuje, spíš než asi zakládat nové články, tak spíš využít své znalosti a dodat někde nějaký potřebný kontext nebo informace, ne? Přidat kontext, doplňovat obrázky. Já jsem nikdy nebyl úplně velký psavec, mám vlastně největší dárek Wikipedii české byl, že jsem se zapojoval poměrně intenzivně do projektu, kdy jsme dokumentovali památky, takže jsme s pomocí Národního ústavu památkového převedli jejich databázy na Wikipedii, vytvořili jsme obrovský seznam, nějakých 150 tisíc památek, příslušná políčka pro možnost vložit fotku, doplnit tam údaje a to vygenerovalo neskutečné množství obsahu a jsme za to vděční. No a jak se pak potom stane? Vy jste tady zmiňoval některé ty hodnosti jako patrolář, editor, různé jakoby pokročilé funkce, které potom lidé na Wikipedii mají, že můžou třeba i zablokovat článek, protože zkrátka se připojí k takovým dobrovolným strážcům té encyklopedie. Tak jak se pak stane, že se z běžného uživatele, který občas něco pozmění, upraví, stane právě člověk, který je v té komunitě aktivních editorů a získává další ostruhy a funkce? No to je právě to, že jakým způsobem tu Wikipedii používáte. Tak pokud začínáte, tak jste rádi za to, že vůbec nějaký text zložíte. Tam býval, a myslím, že stále ještě je, limit, při kterým se stanete editorem, který je svým způsobem ověřený. To zná 100 editací, po kterých se dá říct, že ten člověk není úplně podezřelý, že nepřišel z ulice, nechce si založit svůj PR článek, a který se snadno teda odhalí a tyhle ty jsou mnohem víc hlídány, protože tam svítí červeně na té zdi, která jako v reálném čase probíhá, ty patroláři to vidí, tak pokud člověk si odbyde svoje zkouškové období nebo prostě ten čas těch 3 měsíců nebo těch 100 editací, jak to nazveme, už je pokročilejší editor zpravidla, je méně hlídaný, když stále samozřejmě se objevuje a existují tam ještě další kontrolní mechanismy, které označují za potenciální vandalismus nebo tak, tak a pokud ten člověk nasé tu atmosféru, začne chápat všechna pravidla, tak tím, že tam něco vložil, tak má větší důvěru v ten projekt a zároveň má i takové ochranářské půdy vůči tomu, co se tam vybudovalo, to bránit. Takže pak má i snahu pomáhat těm jiným nováčkům, lidem, kteří přišli, radit jim. Někdy to jsou třeba spíše se souboje s těmi staršími a pak pokud už tam ložíte tolik energie, tak máte pocit, že chci tomu dát něco víc, nebaví mě třeba jenom editovat, ale mám ten čas. Já jsem se stal patrolářem tím způsobem, že při svém prvním pobytu v Japonsku nebyl kdo hlídal českou Wikipedii v nočních časech. Já jsem byl jeden z mála, kdo vlastně mohl hlídat tyhle ty editace v nočních časech, takže jsem se stal nočním patrolářem. Jaký to je pocit být na stráži české Wikipedie jako jediný? Nevím, jestli jsem se zamýšlel nad tím pocity, ale
asi to člověku něco dává. Vlastně celé to dobrovolničení o tom, že něco dáváte a máte pro sebe dobrý pocit, to asi o tom dobrém pocitu primárně, co si budeme povídat, jako že dobrovolničení musíte mít na to nátoru a mít pocit, že buď jsem z té povahy něco chci dát Wikipedii, já jsem měl, ty motivace se lišily třeba u mě podle období. Když jsem byl student, tak to bylo předávat znalosti, později, když už jsem byl bohatý ajťák, tak to bylo o tom vracet něco projektu i nefinančně, nefinančním způsobem. Ty motivace jsou různé. Ještě mi pověste, u té Wikipatroly to opravdu je tak, že 24 hodin jsou rozdělené směny a někdo bdí nad... Není to rozdělené, je to prostě dobrovolnická práce a navíc jako v noci těch iritací nebývá tolik a není tak složité se podívat, co se odehrálo v posledních 6 hodinách celkem bez problémů, jenom se musí člověk trošku víc zalistovat. Musí se po probuzení se k tomu podívat, co se tam stalo a vědomat tomu kus času. No. Ale předpokládám, že dnes už asi ty asistenční mechanismy vyfiltrují dopředu podezřelé věci podle právě těch účtů, které třeba... Vyfiltrují to na jiných jazykových verzích, tam pomáhají i ty umělé inteligence. U nás tam máme taky nějaké kontrolní mechanismy. Uvažovalo se o tom, že se vychováme vlastní umělou inteligenci pro kontrolu, zatím těch iritací nemáme tolik, aby... Ale asi taky někdy nastane doba, zejména teď, kdy se snížil práh z důvodu generativních umělých inteligencí. Takže to není tak, že některá slova už jsou dopředu daná, dejme tomu nějaké vulgarizmy, které ví. No, ale vulgarizmy se třeba, ano, ty jsou filtrovány. Tam ty jsou samozřejmě, jako, tam to jako je. Problematické jsou, předpokládám, bývalo to, pokud je velké vložení textu, tak se zjišťuje, jestli to nebylo někde skopírováno potenciálně, protože to tam samozřejmě nesmí z důvodu copyrightu být. Já vím, že na Wikipedii se taky vedou časté spory a diskuze o některých heslech. Ti lidé samozřejmě si navzájem třeba mění ty verze, protože je tam spor o ty výklady, někdy se tomu dokonce říká jako editační války, které se vedou. Tak dá se říct, jak se tohle rozvinulo, třeba jak to v poslední době vypadá, jestli jsou pořád nějaké velké spory, nebo už je to věc spíš minulosti? Spory tam samozřejmě budou vždycky, zejména o horkých konfliktech, ať už teď na Ukrajině, v Izraeli. Pak jsou samozřejmě problematiky, kde nemůžeme úplně říct, jaká je objektivní pravda. Co se týká ať už genderových záležitostí, trans, homosexuality a dalších témat. Pořád vlastně od začátku Wikipedie tam hoří spory o terminologii, ať už vlastně přechylování. V poslední době se nám tam objevuje například Wikipedie vlastně stojí na to, abyste ty články mohli dohledat, tak kolikrát krom toho samotného fulltextového vyhledávání potřebujete najít třeba podle kategorií, abyste zjistili, co kam patří. Česká Wikipedie byla založena na principu, že máme hlavní kategorizační strom v mužském rodě. To znamená fyzik toho z roku 19. století. V poslední době se tam začínají objevovat pod kategorie fyzik a na to navázána jakoby fyzička, nebo prostě, aby se zohlednilo. A teď se vedou spory o to, jestli neudělat rovnou ten kategorizační strom rovnou od žen a uříznout to někde, nebo jestli některé ty kategorie ženské mají vůbec smysl, ateistky z 19. století a podobně, a nebo vlastně ne, úplně se časem nezbavit těch kategorií a neudělat tam tak labely jako nějakým způsobem a dohledávat potom ty lidi tímto způsobem. Určitě se to k tomu spěje, to vypadá na tom obrázkovém katalogu na Commons, protože se nám tam někdy ty kategorizace utrhly ze řetězu a vznikají tam podivné kategorie. Zelené kandelábry u Národního divadla, které se proto tam bude hledat, co si tam budeme povídat, tak tady se zase předpokládá, že nám bude pomáhat nějakým způsobem umělá inteligence a bude prohlížet obrázek a vygeneruje tam aspoň nějaké popisky, aby se potom ten obrázek dal způsobem najít mnohem snadněji pro použití. Vybavíte si nějaký třeba i památný spor, který se zapsal do historie té komunity, protože ono, když ten spor přeroste do určité míry, kdy potom ti dva nebo vícero
lidí, kteří spolu nesouhlasí, si neustále revertují, tedy vracejí ty změny na původní, tak vlastně pak to musí řešit širší skupina wikipedistů. Tak... No někdy to skončí zabanováním, jako zákazem editaci dotyčnému člověku, zamkne se to. Ale nevybavím si, musím říct, že bychom se museli podívat. Mně přijde na tomhle zajímavé, že Wikipedie, jak už jsme to tady několikrát řekli, se vždycky opírá o nějakou jinou autoritu, o nějaké zdroje, třeba může jít o vědecké poznatky, pravodajství, články v médiích, ale u některých témat zkrátka není úplně jednoznačný třeba konsenzus, nebo není to rozhodnuto ani v té vědecké komunitě, nebo se jsou proti sobě i protichůdné výstupy v médiích, tak jak se tyhle situace řeší? Protože byste tady zmínil několik žhavých témat. Wikipedie v tomhle je specifická proti klasickým papírovým encyklopedím, které už tady přestali prakticky vydávat. Měla pravidlo, že pokud neexistuje úplně jednoznačný názor, jak nějaká věc má být popsána, tak se pokouším popsat nejlepším možným způsobem a sice vyváženě a reprezentem pokud možno všechny pohledy, které jsou známy a nejsou zjevně nepravdivé. Že by měl zrcadlit celou tu debatu, nějaký diskurs kolem toho. Ano, ten diskurs kolem toho. A tady bude samozřejmě problematika toho, že různé jazykové verze budou mít různé náhled na to, jak to je, takže dokážu si představit, že z pohledu Turecka a Arménie bude jinak vypadat průběh soužití těch menšin a tyhle ty články budou naprosto odlišné v různých jazykových verzích. Asi bychom našli také příklady i v české Wikipedii, ne? Myslím, že jsem četl od jednoho historika nějaké srovnání článků o odsunu Němců nebo vyhnání Němců, tam už záleží, jak se to celé rámuje na Wikipedii. Myslím si, že by to bylo až tak dramaticky odlišné, ale to rámování bude vyznívat jinak. Takže teď třeba z poslední doby, že by bylo něco takového? Co jsem zaslechl, tak co třeba bylo zajímavost, že třeba Miloš Zeman na ruské Wikipedii má mnohem pozitivnější obraz než na české Wikipedii, i stejně nebo jako na čínské Wikipedii. Ale čínskou si neumím přečíst, ale zaslechl jsem, že takhle to je podle toho, že byl mnohem více příznivě hodnocen a pak se vybírá samozřejmě i z toho kontextu těch článků, ve kterých byl popisován, takže to samozřejmě ovlivňuje. Ano, to vždycky asi kopíruje i nějaké prostě spory ve společnosti, názorové skupiny, které jsou otištěné i v té komunitě wikipedistů. Mně přišlo, že jsem se díval na některé ty sporné články, že třeba téma, které se vrací, je spor Čechy versus Morava, jako jisté soutěžení nebo nějaké jakoby spory o vymezení jako hranic nebo... Určitě tam je, že moravští wikipedisté nám důsledně připomínají, že se nemá používat název Čechy pro označení celé České republiky, což se nám často stává. Takže to je úplně důsledně opravováno, nebo pokud máme nějaká mediální vystoupení, tak se nám to pak objeví ty. Na to si dávejte pozor. Ale debata o Česku, ta už byla asi uzavřena, stejně jako ve společnosti. Uzavřená. No tak pořád některé názory lidí nezměníte, takže budou pořád přetrhávat, kdo bude používat Čechie, Česko, ale asi v zásadě úzus už je, dá se to v okamžiku, kdy se to dá dozdrojovat z veřejných zdrojů, tak je ta práce snažší to tam dostat. Byste zmiňoval třeba to přechylování. To mi přijde hrozně zajímavé, tyhle otázky kolem jazyka, které jsou vlastně arbitrární. Ten jazyk se neustále vyvíjí, je to organismus, který nějak odráží širokou skupinu lidí, kteří ho využívají. Máme tady nějaké instituce, které se tomu věnují, Ústav jazyka českého. Tak o co se v tomhle opírá Wikipedie? Má dáno nějaké pravidlo, že třeba nějaká ta autorita prostě je v tomhle závazná, aby to utlo ty debaty? No, myslím si, že tady to nepomáhá, protože do značné míry je to vždycky o vkusu toho Wikipedie. Ano, jako bralo se to, že prostě pravidlo je, český pravopis tady samozřejmě je, ale znám spoustu wikipedistů, kteří neradí přechylují cizí jména. Je to pochopitelné. Já sám mám jak manželku, která není přechylná, přišlo by mi divné, kdyby ji někdo násilně přechyloval. Pro úplnost týdeník Respekt dlouhodobě nepřechyluje cizí ženská jména. Bylo mi, teď jsem se na to ptal vlastně s ohledem na to, že my máme měsíc žen na Wikipedii, aby jsme zvýšili počet článků o ženách a z tohoto ohledu jsem se ptal japonské komunity, jak to vidí oni, jinak jak přepisovat ta jména a jinak jak to oni vidí, jaký je za ně úzus přepisování japonských jmén a řekli, no za
přechylování by se, pokud se možno tomu vyhnout, a pokud je to nutné, tak jenom z gramatických důvodů, aby bylo jasné, kdo s kým, a když potřebujete naznačit ten pád, ale pokud se mluví v první osobě, tak není potřeba přechylovat z jejich pohledu, takže ty to mají zase trošku jinak. A tenhle ten názor se mi i celkem líbí, že by se potom vlastně přechylovalo v případě, kdy gramatika není jednoznačná. Hmm. Ale zatím je to tak, že jsou wikipedisté, kteří nám důsledně přechylují verzi, někteří to řeší šalamoucky, že hlavní článek je sice přechýlený, to znamená, že ho najdete v přechýlené formě, ale v článku už se používá nepřechýlená forma. Takže pro fulltextové vyhledání se to dá najít tak a případně tam i přesměrování jste nepřechýlené. A pak to ti důslední hlídači tolik nenajdou, nebo ne, tolik se nezlobí. Každopádně to zajímavé místo na sledování vývoje i jazyka, Wikipedie. Ještě jedna věc k těm zdrojům. Už jsme říkali, že média jsou důležitý zdroj, články, obsah médií. Vím, že na anglické Wikipedii se v jistou dobu řešilo, která ta ale média jsou vlastně relevantní, respektive, že jsou média, která jsou třeba dezinformační, nebo že vytvářely i nějaké seznamy médií, na které by se třeba nemělo odvolávat. Nevím, jestli něco takového se na české Wikipedii dělo. Dělo se to, bylo to určitě. Myslím, že tam tenkrát padaly Parlamentní listy a ještě některé další, které si nevybavím. No to stále platí, nebo? Já myslím, že máme někde seznam potenciálně problematických zdrojů, které by se neměly dát a možná to i hlídá ten bot, ale teď si plně nejsem jistý, aby řekl pravdu, ale určitě tato debata probíhala před nějakou dobou a teď si myslím, že dokonce to budeme muset tu debatu znovu obnovit z důvodu toho, že právě znovu s nástupem té umělé inteligence, kdy budou vznikat média, která jsou generovaná a nejsou ručně editovaná, nejsou hlídaná, tak znovu budeme muset některým médiím přiřadit větší kvalitu a doporučovat je k citaci a některá budou méně. Což třeba typicky teďka jsem zaslechl diskuzi wikipedistů, kde řešili, zda se dá citovat z databáze předků, která je tvořena lidmi de facto, myslím, že to je genus nebo tak nějak. A taky. Je to prostě generováno. Samozřejmě lepší je citovat z matriky, která je jako daný zdroj. Že lepší zdroj, kde je prostě nějaká zaručená i editorská kontrola. Tady ta daná státem, archivem, něčím. Záleží. Určitě se ta kvalita dá poznat. Jako běžela tahle ta debata určitě nějaká léta zpátky na Wikipedii. To je asi možná důležitá věc, kterou si ne každý uvědomuje, že ta důvěra nebo síla, pravdivost informací na Wikipedii stojí a padá s důvěrou a pravdivostí těch zdrojů a těch institucí, od kterých se to vlastně přebírá. Co si budeme povídat, teďka je doba vykloubená z kloubu a spousta lidí bere, že Česká televize není relevantní samozřejmě zdroj, média nejsou relevantní zdroj, že hrají jenom na jednu stranu, mají rádi svoje zdroje. Čili i mezi wikipedisty se třeba debatuje, jestli... Ne, myslím si, že mezi wikipedisty tohle debata tolik neprobíhá, ale prostě ten tlak z veřejnosti, ten cítit jako je místy. Každopádně, když se někdo asi snaží udělat kvalitní článek, a aby odrážel tu debatu, jak jsme se o tom bavili, tak... To jde udělat i bez toho, aniž by se citovaly nějaké obskurní zdroje, ale... Jde to udělat samozřejmě. Jako, já bych třeba... Tím, že já se vyhýbám úplně tady těm aktuálním věcem, tak za mě, když jsem editoval články o tematiku vědy, tak tam se tomu vyhnete celkem jednoduše. Samozřejmě potom je otázka, když se objevují aktualizace daného tématu, to už je potom samozřejmě v médiích, tak jako jestli citovat, ať už by se to týkalo samozřejmě očkování, které jako žhavé zboží, jako kdy se vedly, tam se vedly vzorna ty války revertační ohledně covidu a očkování, tom, když se teďka vybavuji. Říkal jste si někdy, jak to, že to vlastně celé už přes 20 let funguje? Tenhle ten projekt dobrovolníků, kteří ve svém volném čase zadarmo budují, schromažďují poznatky o všem možném na jednom místě. No na jednu stranu je to úžasné, svým způsobem, ale no, je to uměle vytvořené. Svým způsobem se můžeme podívat, vlastně, proč funguje vlastně Esperanto po těch letech. Jako, je to... Uměle vytvořený jazyk, který... Uměle vytvořený jazyk. Tak tady je to prostě o tom, že lidé cítí potřebu dávat někomu dalšímu informace. Ten projekt vznikl s tím, že každý bude mít přístup k nekonečné studnici dat a zadarmo bude, což v našem bílém
západním kulturním světě je strašně jednoduché, my máme přístup k těm zdrojům, Afrika není tak zastoupená, jako asijské národy, některé mají samozřejmě problémy, jsou podreprezentované, jejich kultura, co samozřejmě jich svádí jako k tomu, takže pořád je spousta téma, která se tam je doplňovat, už jako to, co jsem zmiňoval, ta ženská tematika, tam jako není, nejsou tam ty kultury, které jsou natolik jako demograficky, nebo nejsou tak ekonomicky silné a nemají rychlý internet, i když dnes už má všichni jako mobil a přeskočili zase éru klasických počítačů, tak tam ta editace samozřejmě jaký jsou trošku složitější. Funguje to, spíš teď se vlastně dívíme, no. Mně na tom přijde pozoruhodné, že to možná pořád odráží nějaký etos, který byl v těch nultých letech kolem internetu živý, že byly projekty, které takhle živelně vznikaly, nebylo to orientované na zisk, ale ta Wikipedie mi přijde v téhle velikosti, že to je asi jediná věc, která se takhle prosadila bez reklam, bez důrazu prostě na to, aby to generovalo peníze. No, není to komerční projekt, tož je svým způsobem dobře, svým způsobem to může mít nějaké mouchy, co si budeme povídat. Jestli se ten model někdy do budoucna změní, já tohle to nechci předpovídat úplně. Někdy si říkám, že by bylo třeba napřímo místo toho, že máme ty donory, které dávají ať už vlastně té mateřské nadaci nebo našemu spolku peníze na to, aby jsme přiváděli lidi a nejsme nikdo z nás placen za editaci toho. Ale někdy si říkám, že vlastně tím, že to je encyklopie není dokonalá, jestli bych se přece jenom neměli v některých případech zaplatit profesionálové, kteří by tu oblast pokryli. A zatím naštěstí je pořád spousta téma, které si dokážeme pokrýt sami zadarmo a lidi to baví. To je asi na tom to nejdůležitější. No a potom jste se tedy vlastně dostal až k té spolkové činnosti. Vy nejste předsedou spolku Wikimedia poprvé, že vy jste to už před zhruba 10 lety nebo víckrát zastával. Stal jsem se třetím, druhý byl velice krátce, takže já jsem vlastně po druhé, nebo záleží, jak to počítáte, těch funkčních období bylo samozřejmě víc, ale bylo tam jedno dlouhé období na začátku Wikimedie. Pak jsem předal, že jsou další, mezi tím se organizace zprofesionalizovala, já jsem byl na začátku té profesionalizace, byť dotáhli profesionalizaci jiní. Odjel jsem zase na podruhé do Japonska, tam začal můj wikipedistický důchod, teď jsem se vrátil, zjistil jsem, že naše organizace není v optimální kondici a byl jsem povolán do služby ze svého wikipedistického důchodu. No pojďme k tomu tématu žen na Wikipedii, protože právě březen 2024 je měsíc žen na Wikipedii a souvisí to se snahou nadace Wikimedia dostat mezi asi tvůrci Wikipedie více žen, ale i pokrýt články, třeba témata a osobnosti ženské, které byly opomíjené, jestli to říkám správně. Jenom pro představu, jaký je teď poměr, co se týče mužů a žen na Wikipedii, víte to? Myslíte článku nebo editorů? Obojí je vlastně asi zajímavé. Já to spočítané nemám. Musím spoléhat na to, co jsem zaslechl při posledních mediálních výstupech svých kolegů. A tam se tvrdilo, že ten nepoměr je 20% žen na Wikipedii a 80% mužů samozřejmě. Myslíte teď edit Wikipedii? Článku, tak. Což se dá chápat i z historického kontextu, samozřejmě protože ty ženy nebyly na těch významných pozicích. Tam by se to dalo, tam abychom teda odstřihli tenhle ten bias, že ty ženy nebyly reprezentovány ve společnosti, se můžeme podívat od roku 1950, řekněme, abych jako byl, kdy už začaly být. A tam jsme čekali, že to zastoupení bude mnohem vyšší a vlastně i k těm ženům máme zdroje. Ale není to tak, jakože i tam prostě není naprosto vyrovnané, je potřeba to nějakým způsobem doplňovat. Tak a zároveň to možná bude i tím, že protože ten nepoměr vlastně editorů mužských versus ženských editorů, nebo těch, u kterých neznáme pohlaví, je nějakým nepoměru, tak přece jenom... A to je kolik? Asi osobně domnívám, že to bude ještě mnohem větší číslo než těch 8:2. A bohužel se nám to nedaří jako doplňovat. Ale to je problém vlastně i anglické Wikipedie, ne? Nebo dalších jazykových verzí, ne? Specificky český. Historicky se tvrdilo, že to prostě že Wikipedie byla prostě koníček lidí se s technickým zaměřením. A tam ty ženy nebývaly. V dnešní době, kdy je přístup k internetu mnohem jednodušší pro všechny, my jsme čekali, že to bude snažší.
A odpadly i některé možná ty zábrany v podobě právě kódu. Odpadly zábrany v kódu, ale abychom dostali ženy jako editorky na Wikipedii, tak je potřeba tam prostě snížit jako různé prahy. Ať už prostě, aby se lidé k sobě chovali slušně, a to, ať už jako tedy staří editoři vůči těm nováčkům, a jinak vlastně, protože dost často nám pomáhá, když se potom potkávají, nebo my v České republice generujeme spoustu nových editorů tím způsobem, že se s nimi jako potkáváme a děláme pro ně kurzy, editatony a spoustu takovýchhle věcí, tak aby to fyzické prostředí pro ty lidi bylo příjemné, aby prostě si budeme povídat, starší pánové mají jinakší způsob chování, než očekávají mladé ženy dnes, takže prostě musíme i dolaďovat a poučovat starší pány, že se doba změnila a už se nemůžou dovolit to, co si mohli dovolit dříve. Například řešíme takovéhle problémy, ano. Při těch osobních setkáních. A jaké aktivity tedy vyvíjíte během toho měsíce žen, abyste právě snížili ten rozdíl, ty rozdíly, o kterých jste teď mluvil? Pokud je mi známo, tak my máme v Praze, jeden už proběhl minulý týden, tak na Národní třídě, tam ve velkém sálu, tak tam jsme měli jeden editatón, který nám pomáhal organizovat fyzikální ústav, a další bude v americkém centru na konci měsíce tohoto, takže to jsou jinak editatony, kdy se fyzicky sejdeme a editujeme, a krom toho samozřejmě můžeme editovat, nebo prostě ta témata jsou vypsána. Myslím si, že pokud byste si dali na internetu ženy.wikimedia.cz, jestli se nepletu. Jo, tady, ano, když se odevřu ženy.wikimedia.cz, tak narazím na ten wiki projekt Ženy, měsíc žen. Ano. A tady je tady třeba právě ten změněný editaton Ženy na Wikipedii, který se koná v americkém centru 21. března. 25. března je pak přednáška s workshopem Ženy, média a Wikipedie v Holaru. To bude asi v budově Fakulty sociálních věd. A ženy a archivy ve spolupráci se státním oblastním archivem. Když už jsme tady narazili na to SOA, to je taky svým způsobem, to jsou taky úspěšné spolupráce, kdy my máme rezidenty. Rezident je člověk, který umí do Wikipedii, je v té instituci a snaží se jí přesvědčit, aby nám zpřístupnila své archivy, které nějakým způsobem transformujeme, nebo snažíme se potom překlopit na Wikipedie. To je jedna z těch jakoby výzev, že jinak v podstatě sice oni ty instituce některé mají ze zákona zadání, aby zpřístupňovali digitálně své věci, ale samozřejmě zase na druhou stranu oni taky chápou, že oni potřebují nějakou svoji publikační činnost, nemůžou to dávat úplně tak, jako protože co by pak ty badatelé dělali, kdyby nám to všechno překlopili, takže tam je takové ty strachy, jak to vlastně bude fungovat. Ale nějakým způsobem ty spolupráce fungují, že pokud oni nám to zpřístupní a my si to tam můžeme nějakým... Vy jste zmiňoval ty editatony, tak to jsou vlastně v kontrastu třeba s tou japonskou wiki komunitou, se čeští wikipedisté, přinejmenším část z nich, ráda setkává a nějak společně tedy... Jak to probíhá v praxi? Jakože sjedete na jedno místo a to teda nějak společně fotíte, popisujete? To jsou různé projekty. Celá vlastně ta Wikimedia začíná s myšlenkou, že budeme podporovat místní editory. Časem se to rozrost. Takže úplně na začátku toho té Wikimedia taky třeba stalo, že chceme dokumentovat vesnice. Takže se nafotí všechny vesnice. V tuhle chvíli jsou nafoceny skoro všechny vesnice, jsem tady na tři v Čechách, tím, že vlastně jsou minigranty na výjezdy. Fotograf nafotí, nahraje, popíše a máme takhle průřez vlastně těmi úžasnými věcmi, co tady máme v České republice. A to je teda individuálně? Oni rádi jezdí ve dvou. Je to takový vlastně... Něco jako když malují turistické stezky, tak wikipedisté... Tak oni si, ano, vyjedou, nafotí, pokud jedou autem, preferuje se, aby tam bylo víc, jen se to pak rychleji zpracuje samozřejmě, protože proplácet někam 300 kilometrů, aby se nafotila na vesnice, není úplně ekonomické, takže se předpokládalo, že samozřejmě těch vesnic pracují více. V tu chvíli je samozřejmě jednodušší a rychlejší, pokud těch wikipedistů, fotografů je víc, protože toho stihnou mnohem efektivněji a z různých úhlů. Takže do té míry, a lidé se rádi druží, takže třeba my teď pojedeme, myslím, o víkendu s malou skupinkou taky fotit nějaké kostelíčky. Ale pak jsou ty projekty, myslím, jako právě wikipedisté píší památky. Píší památky, potom jsou samostatné projekty, kdy jsou takzvaná wikiměsta, to znamená, že
většinou s tím městem v příslušné knihovně, nebo pokud nám vyčlení nějaký jiný objekt, se jinak sejde část lidí, kteří jsou píšící, pak tam bývá nějaký výlet po okolí, kde se to nafotí, pak tam bývá společnou zprostředkovaný přístup do místních archivů, takže takový prodloužený víkend, kdy jednak naši editoři z pravidla, pak plus ještě se snažíme vtáhnout ty místní, ať už archiváře, kteří píší kroniku a tak, kdy nás tam provedou a je navázána spolupráce s těmi městy, některé se pak zaháčkují a rádi zpracovávají mnohem víc do hloubky, protože jsou reprezentované na Wikipedii. Takže takové úspěšné spolupráce míváme. Čili potom po takovém Wiki výletě vznikne série nových článků, která... Série nových článků o té dané oblasti. Takže to je skoro i takový zároveň turistický klub, ta Wikipedie, pro část té komunity. Je to tak, jakože teď, abychom udrželi tu činnost, musí se to pojmout zábavně a zároveň, aby se byla osvěta. Takže turistický klub je jehož... Přidanou hodnotou je zdokumentování okolí, aby jsme si dneska lidé samozřejmě píšou na své, už asi blogísky, ne, na Facebooky se to posunulo někam jinam, nebo dokonce i Instagramy, ale my prostě máme pořád tu, naši neříkám vědeckou činnost, ale na takovou tu archivní činnost, kdy píšeme tu kroniku té Wikipedie, tam ten výlet se zdokumentuje, nepíše to samozřejmě v tom smyslu, že by se popisovala ta cesta, byť existuje projekt Wikicesty a tam by se to dalo dát i v téhle té syrové podobě, jak se jelo a psát itinerář, ale tyhle ty vedlejší projekty si nějakým způsobem žijí, ale trošku skomírají, takže pořád hlavním projektem je ta Wikipedie, Commons, kam dáváme ty data, ale ty obrázková data, nebo prostě grafy a multimediální věci, a pak jsou ještě Wikidata, kde jsou prostě nějaká lemata, vytváří se prostě spojování těch dat, kde odkud si to těží třeba Google potom, nebo měla inteligence různé. Čili potom ti autoři, editoři, editorky můžou mít dobrý pocit z toho, že zprostředkují nějaké lokální třeba poznatky, které tam do té doby nebyly na Wikipedii. Ano, to slouží pro naše místní wikipedisty, aby nám těm ostatním, aby jsme se podružili a aby nám zprostředkovali své krásné okolí. No vedle toho, že se snažíte mobilizovat ženy a psaní o ženách, tak ale dlouhodobě teď se soustředíte na seniory a seniorky, ne? To je taková skupina lidí. Se soustředíme, protože to je naší jeden z nejúspěšnějších projektů. Seniori píší Wikipedii, tak býval ještě, myslím, že stále běží v Brně na fakultě mediálních studií, že mají studenti píší Wikipedii, tak to stále taky běží a ty seniori jsou asi nejúspěšnější a my máme celé lektorské oddělení, které zprostředkává tyto kurzy ať už v Praze, v Brně a vlastně i v dalších místech, kdy ve spolupráci s knihovnami nabízíme možnost naučit. Protože z toho, jak o tom mluvíte, tak vlastně seniori můžou předat nějaké své ozdrojované tedy poznatky a zároveň jim to možná nabízí nějaké společenské vyžití, pokud chtějí. Ano, tak v podstatě si budeme povídat i tady vlastně, když se podíváme tady v okolí ve Vodičkové ulici, tam taky máme seniorské kluby, tak je to svým způsobem takový seniorský klub s jistou náplní. Můžete to pojmout jako trénink paměti, jako doplňování mediálních znalostí, jako digitální vlastně znalostí, relevancí informací, spousta lidí se cítí pak tím užitečná a myslím si, že to pomáhá oběma stranám. Hodíte se na stáří v nějakém Wiki klubu? No takhle jsem o tom ještě nepřemýšlel. Je pravda, že mám ještě půlku wikipedistického života před sebou a pokud já zdraví, tak snad ještě mi bude mozek sloužit a ruce, abych něco doplnil. Já jsem koukal, že v loňském roce to nejvyhledávanější slovo na anglické Wikipedii tedy bylo ChatGPT, což je jeden z těch hlavních jazykových modelů představených v poslední době, konkrétně od společnosti OpenAI. Tak... Co to znamená pro Wikipedii nástup téhle nové generace umělé inteligence, kdy jedna věc je, že ono by jich asi ani nebylo v té podobě, jaké jsou bez Wikipedie, protože se učili právě na tom obrovském korpusu textů Wikipedie, který dnes čítá přes 60 milionů článků, když vezmeme všechny ty jazykové verze. Česká Wikipedie je tady 27. s více než 500 000 článků, více než 540 tisíci. To je poměrně složité kontroverzní téma. Najdete přímo na stránkách Wikimedie, tam je call výzva pro to, aby jsme se sepsali tu problematiku.
I na české Wikipedii vlastně máme, když se podíváte pod Lípou, myslím, tak tam taky už začíná probíhat. Jako... Pod Lípou to je tady ta česká centrální debata wikipedistů. Pod Lípou se združují wikipedisté a tam si jinak povídají. A to je pak ještě pod reálnou Lípou, kde je vypsáno místa, kde se setkáváme. Třeba myslím zítra ve středu budeme mít sraz tady kousek piva a budeme diskutovat naživo na nové výzvy Wikipedie. Vraťme se k té umělé inteligenci, to je tady téma, které asi se teď hodně diskutuje. No, to je téma, které se hodně diskutuje, ale začne nějak jako historicky. Na české Wikipedii, nebo prostě takhle, existuje pořád spousta nástrojů, jim říkáme boti, které pomáhaly generovat jako spoustu obsahu. A to se bavíme o nějakých, nějakých programech, které... Automatických programech, které nějakým způsobem dělají automatické editace, doplňují spoustu obsahu, ty tady historicky vždycky byly. Na některých jazykových verzích dokonce píšou články. Na některých jazykových verzích píší články, česká Wikipedia k tomu nikdy nepřistoupila. Víc si třeba myslím, že třeba geografické články, které by byly asi tak pahýlovité, zakládat prostě nějaké finské vesnice, japonské vesnice a spoustu takových jako věcí by se dalo. A dramatickým způsobem jsme zvedli množství článků na české Wikipedii. Druhá věc je, co by to znamenalo, jestli by to zvýšilo kvalitu. Jestli jako stojíme nutně o to na ten generovaný obsah, možná jo, možná ne. Stejně spoustu těch dat je na Wikidatech, kde by se dali v podstatě vypředgenerovat nějakým způsobem tohle ty články. Nicméně česká komunita, a to nemyslím jenom ta naše wikipedistická, nedospěla nikdy k tomu, že bychom tohle ten způsob generování obsahu preferovali. A možná nám i vyhovovalo, že to se to tady dělá po staru a klasicky ručně ze slovníky nebo prostě s literaturou, případně vlastně s internetovými zdroji. A když říkáte nedospěla, to znamená nedošlo k nějakému konsenzu, dá se říct, že to jako nějak demokraticky rozhodla, nerozhodla, nebo co tam... Konsenzus v dřevní dobách byl na tom, že nepreferujeme tento způsob generování obsahu, protože chceme mít jistotu, že to bylo prohlídnuto lidským editorem. Mně už se předpokládá, že je větší důvěra, pokud je to zkušený wikipedista, že ví, jak se pracuje se zdroji a že tam nebude vnášet nesmysly. Respektive do značné míry ta debata byla i o tom, jaká by byla míra generování těchto článků. Pokud by ten Wikibot vygeneroval stovky tisíc článků o městech, tak je poměrně velká šance, že vlastně nikdy by se nenašel nikdo, kdo by ten článek prošel alespoň jakoby jednou. Takže pokud by to bylo nějaký nižší tisíce článků měsíčně a ten článek by se objevil hlavním jménem prostoru až po odsouhlasení lidským editorem, tak pak by to, dejme tomu, mohlo nějakým způsobem takhle fungovat. A tak si to dokážu představit, i po té, co jsem řekl, nějak poměrně rozsáhlou diskuzi na stránkách Wikimedie, centrální nadace, kde se to probírá, jakým způsobem bychom mohli používat ty umělé inteligence. To znamená, pokud by to bylo pouze, že nám to nadraftuje. Dělá to nějakou kostru článku. Kostru článku použijeme, doplníme, pak se o tom dá uvažovat. Dokážu si představit, že by to generovalo schémátka, noty, věci, u níž je jako jistota, že nedochází jako k porušování copyrightu, protože my vlastně nevíme, kde jako vlastně je debata o tom, že pojďme si možná udělat vlastní umělou inteligenci, která bude natrénována čistě na Wikipedii, kde je ověřeno, z jakého zdroje to je, že to je z otevřený volných zdrojů. A nebudeme zanášet problematiku narušení copyrightu, protože pokud se to vygeneruje ChatGPT, které je natrénováno na neznámých zdrojích, my nemáme jistotu, dokud ho to nenaučí, že to bude správně citovat, že to nemůžeme použít, protože pak vlastně tady byly problematiky vlastně i obyčejných wikipedistů, kteří byli snaživí, generovali desítky, stovky článků a pak se zjistilo s hrůzou po 3 letech, že to je mírná modifikace učebnic a my jsme všechny ty články, by tam někdo další přidal obsah, museli smazat i s tím všechno, co vzniklo potom, protože v historii byla porušení copyrightu, takže to docházelo. A tady by vlastně taky došlo k zanesení narušení copyrightu a ten obsah v tu chvíli je problematický. Tak to je jedna problematika tohohle. Co se z toho dá vytěžit zase je, že můžeme to používat teoreticky na hlídání, že nám to pomůže obráceně nacházet porušování copyrightu, naučit ho model poznávat vandalismy,
To, co tam zase vidíme, jakoby plusy a mínusy další těch jako problémů, je, že my jsme tady v Čechách, v Česku, abych se opravil, aby mě Moravané nevlátili, naučili, že vlastně ta bariéra do značné míry poměrně vysoká, že ne každý je schopen vygenerovat text na Wikipedii a tahle umělá inteligence prostě dramaticky snižuje a ty texty vypadají poměrně, že se dají někdy zaměnit samozřejmě s lidským editorem. A takové články už se i nacházejí na české Wikipedii. Na, co jsem zaslechl, tak na těch vedlejších pobočních projektech, jako máme Wikicesty, tak tam tím celkem experimentují. Já se přiznám, že jsem teďka taky zkoušel jako pomocníka umělou inteligenci na tom nedávném editatunu, mám to na svém pískovišti. To myslíte prostor, kam dáváte návrhy článku? Ano, kam si dáme návrhy článku. Ale se v podstatě ale můžeme říct, že ta umělá inteligence je i používána při všech překladech. Jakože kdysi vznikl tool, abychom doplňovali na české Wikipedii, který nám měl umožňovat transformovat články z jiných verzí na českou. No a co si budeme povídat, ten překlad je svým způsobem umělá inteligence, nebo prostě statistický model, který transformuje, takže i tam jsou zanášeny nějaké ty problematiky. Do jisté míry vlastně už taky šlo automatizovat, že využívat překladače, ať už od Google nebo DeepL, poměrně schopné by jako šlo převádět články. Tak tam je asistovaný překlad, my tam máme jako přímo, který jsem, myslím, že jsem používá od Google, nejsem si teď jistý. Ale pokud se to dělá tím toolem, tak tam máme teda ochranu, že se nesmí použít ten text jednak jedné, tak jak byl přeložen a musí tam být zjevné, že došlo k velké úpravě toho syrového přeloženého textu, protože ta stylistika pravděpodobně nebude sedět, takže tam žádá velká modifikace, že tím, než to umožní uložit takhle přeložený článek, což se dá samozřejmě obejít tím, jestli to člověk se loží někde jinde a pak to tam vloží. Ale u těch přeložených věcí samozřejmě narážíte na ten problém, že my tam máme spoustu těch značek v tom textu, které nejsou vidět, to jsou ty šablony, prolinky, na tom původním jazyce to bude vypadat jinak ten link, než na tom českém. Takže v podstatě pak ona ta editace z toho překladu. Jedna věc je vygenerovat text a druhá věc je, aby byl v té Wikipedii funkční. To znamená, on částečně ztrácí tu hodnotu tím, pokud není prolinkovaný, není tam jako to provázání, takže ty si kliknete na náhodný článek a skončíte někde v slepé ulice, tak vás to tak možná nebaví, jakože právě to hodnota té Wikipedie, že je provázané, že to není ostrůvek sám o sobě. Čili aktuálně je to asi spíše na každém wikipedistovi, pokud s tím experimentuje a dodržuje ty zásady, které jsou, tak vlastně proč by to nevyužil jako nějakého pomocníka. Stejně jako se to děje v jiných oborech, ať už u programátorů nebo lidí, kteří píší. Myslím si, že ještě neexistuje úplně doporučení, ale v podstatě je to ano. Pokud jste poučený uživatel, umíte s tím zacházet, umíte pracovat s informacemi jako dobrý sluha, pokud... A špatný pán, asi v tomto ohledu bych to tak jako viděl. To, co nás asi trápí, je, že ty ChatGPT a spoustu dalších, které jsou na to netrénovány, aby tam nedocházelo vlastně i vytváření textu kruhem. Vlastně on se to na tom naučí, bude se toto, pravdě se problém Wikipedie, že ona je psaná jistým stylem a navíc jako má být vyvážená. My nevíme vlastně, jak si ten ChatGPT umí být, tvořit ty texty vyváženě, protože přece normální lidská tvorba vypadá trošku jinak než na Wikipedii, kde se snaží dokládat tam různé věci. Není to jednoduchá problematika. Panuje mezi wikipedisty obava, že třeba by právě ty modely mohly Wikipedii do nějaké míry nahradit, že se lidé prostě už budou obracet v rámci třeba toho chatu s dotazem a důvěřovat tomu, že má informace mimo jiné, tedy i z Wikipedie. Já myslím si, že to není obava, to už je reálná... Jako realita, v podstatě už i to, že nás Google používá v tom citačním boxu a je tam jenom výběr, tak a to máte asi v dalších médiích samozřejmě, že prostě ty velký konzumenti dat jako Facebook a Google a ty vlastně sekundárně jako generují další problémy. Jak to řeknu, způsobují, že vlastně nám máme odliv čtenářů, byť pořád tam samozřejmě jsou, kteří čtou vaše informace a nedostanou... Ale zprostředkovaně ani v některých případech se ani nedozví, že my jsme ten prvotní tvůrce samozřejmě. Ale tak to máte asi, předpokládám, v tištěných médiích a v elektronických médiích taky, že kolikrát je tam prostě ten excerpt, který ten se čtenáři nedostane, jako kde to je. A někdo jiný za to dostane zaplaceno třeba s prostřednictvím toho, že má z toho aspoň tu reklamu. Když nás ta reklama tady jako netíží, ale znamená to se v podstatě, že se tam nedostane, nenajde tam tu chybu, needituje to, přijdeme potenciálního editora.
ale bohužel se tím musím asi smířit, že prostě ten způsob konzumování internetu se mění postupem času a nic něčím přijít. Takže abych se ještě zase vrátil k té původní otázce, tak až si dokážu představit, že do budoucna třeba budeme používat umělou inteligenci i na generování obsahu, že bude se dělat krátké výtahy z wikipedistických článků, budeme generovat, dejme tomu, TikToková videa nebo nějaké obrázky na základě toho, aby jsme upoutali novou generaci. Jinak možná hrozí, že by podobné služby, stejně jako Wikipedie, donutila k zániku řadu encyklopedií, by mohly vyřadit Wikipedii, myslíte? Stát se to může, ale tak tam, ono, kdyby se to zakonzervovalo stavu, které je to teďka, tak je to pořád hodnotný zdroj, co si budeme povídat. Asi nedojde úplně ke zničení, bude to tady, no, i když samozřejmě proti papírovi máme tu nevýhodu, ale... Tak ono by to mohlo vyjít i papírově, ale to by asi byly stohy. No, to je těžké, no, nemyslím si to, myslím si, že nějakým způsobem asi nějak to dáme na CDčka nebo někam a ani to už by se to vlastně nevešlo, ale... umožnit budoucím konzumentům možná v nějaké archeologické podobě digitální tam přístup bude, tak nezanikneme asi, si myslím, nějakým způsobem se to bude přežívat, ale... Dnes Wikipedie tedy stojí právě na těch sbírkách, které pořádají nadace Wikimedie. Zpravidla to bývá v nějakou určenou dobu v roce, že jsou vlastně vyzývající banery na Wikipedii, přispějte. Ano, jako primární zdroj bývá banér. Myslím si, že tam nastalo někdy loni nebo předloni průšvih tím, že sice projekt papírově patří nadaci, která provozuje servery, nicméně je tam ještě hledisko té komunitní práce, to znamená, že komunita se jaký myslí, že jí ten projekt patří, tak v minulosti se i stalo, že byla nadace vytěsněna z anglické Wikimedie, jsem pochopil správně informaci od kolegy, a tím pádem byl ořezány zdroje a to jsme i pocítili vlastně my a menší Wikimedie, vlastně ty spolky místní, které jsou tak volně navázány na tu mateřskou, které prostředkovávají. A tam jsou nějaké centrální granty, které potom jdou. Tam jsou centrální granty, kdy my si každé 2 roky nebo 3 roky žádáme o peníze na podporu místních komunity, takže tady z toho platíme našich 10 zaměstnanců na jejich částečné úvazky a tak, abychom byli schopni tady fungovat. My samozřejmě máme částečně naše vlastní financování, ale co si budeme povídat, hlavním zdrojem je tedy mateřská nadace a občas scháníme nějakého sponzora, ale není to tak jednoduché samozřejmě v tom ziskovém prostoru. Takže odhadujete, že vydrží Wikipedie zdarma, bez reklam, tak jak ji znají všichni? No bude muset, protože já si myslím, že ta komunita, která to budovala, by to neskousla, že si bude bránit to, my jsme to tam dali zadarmo, tak tady nebudete zhodnocovat naše úsilí, s tím jsme to jako nedělali. A jakože tohle, ten princip bude nějakým způsobem fungovat. Zaslechl jsem, že samozřejmě tam jsou nějaké sponzorské peníze i od Google, který hodně vytěžuje a pomáhal, používal Wikidata i ty samotnou Wikipedii, ale... reklama v tom projektu, tak jak je teďka, asi nebude maximálně, že by, ale nevím, nechci jako ještě budoucnost, teda, že by si někdo udělal kopii Wikipedie, tam tu reklamu dál, byť se nechápu, proč by tam někdo chodil, ale nevím. A pak by ty peníze nějakým způsobem vracel zpátky do toho projektu, tak. Tak to hleda, možná ty umělé inteligence, ty jazykové modely, které by... Hleda, že by jako vraceli potom nějakým způsobem ten příspěvek, ale myslím si, že komunita se tomu bude asi bránit. A co myslíte, že budou takové hlavní výzvy teď do těch dalších let pro Wikipedii? No jednak si udržet rozmanitost. A tu už teda tu genderovou a zastoupení těch témat, zastoupení těch různých kultur, mít dostatek editorů, abychom nevymřeli, zachovat si relevantnost v tom prostředí, aby to lidi bavilo, možná potom bude vlastně i výzva svým způsobem to, že teďka máme, vlastně se zpátky vracíme k té umělé inteligenci, které nebo prostě ke způsobu vytěžování internetu, aby jsme se nedostali k tomu, že nebude mít z čeho psát, protože všechny relevantní zdroje budou za paywallem a už to bude mnohem složitější se k tomu dostávat a co si budeme povídat, papírové knihy a chození do knihoven je svým způsobem omezení a pokud by to znamenalo, že nám lidi přestanou přát. Zmenšování se zařízení, protože z těch se taky samozřejmě z mobilu se nedá tolik editovat, byť na druhou stranu
Určitě značným způsobem pomohla možnost, že se dala Wikimedia Commons do mobilní aplikace a můžeme naopak dneska jednodušeji nahrávat fotografie a média se zpátky a darovat to Wikipedii. Závěrem, já myslím, že každý Wikipedii se asi musí zvnitřnit určitá pravidla a hodnoty, aby mohl přispívat na tu Wikipedii a ty články mu tam zůstávaly, tak dá se říct, že máte nějaká hlavní třeba pravidla nebo hodnoty, kterými se řídíte a že to třeba i potom prosakuje do dalších činností mimo Wikipedii? Že to je zkrátka nějaký přístup k životu být wikipedistou? Je to přístup k životu, ale každý si tam může najít trošku něco jiného. Ale pokud bychom se bavili, tam hlavní zásada je asi věnovat, přispívat prostě všeobecně stutníci dat. Naučit se pracovat ze zdroji, byť dneska už se tohleto realizuje. Chápat informaci, umět strukturovat text, co si to člověk odnese, umět tvořit kategorie, procházet obrovské množství informací, pracovat s archivy, umět digitalizovat a dělat věci eticky. To jsou asi takové ty základní věci, co mě teď napadají. Říká Michal Reiter, předseda Sdružení Wikimedia Česká republika a dlouholetý wikipedista. Děkuji za rozhovor. Taky děkuji. Naschledanou. Díky, že věnujete pozornost Respektu, našemu týdeníku, audioverzím článků i podcastům, které by nevznikly bez podpory předplatitelů a předplatitelek našeho týdeníku. Naslyšenou se těší Štěpán Sedláček.